Příprava hráček na turnaj v Budapešti nebyla jednoduchá, v závěru sezóny už není moc ledu, a tak museli pomáhat hlavně rodiče. Vyšli vstříc rodiče, protože s těma holkama jezdili přes půlku republiky, aby se dostali na led a aby trénovali, a chtěli bych poděkovat i těm hráčkám, kteří se do té nominace závěrečně nedostali, že i ty pro to udělali všechno, že jezdili opravdu do poslední chvíle na ty zimní stadiony, aby byli v tempu, aby mohli trénovat a mohli hrát. Konc hodně pracujeme na zložení útoku a na vstupu do třetiny a na zakončení hlavně, aby jsme dávali góly. Turnaj se odehraje od 11. do 14. května v Budapešti, zúčastní se ho osmička zemí. Z pochopitelných důvodů chybí Rusko. Jarního turnaje se neúčastní ani Švédsko. České hokejistky by měly být společně s Finkami hlavními favoritkami. Vzhledem k tomu, že za celý rok jsme odehráli v podstatě jenom 3 zápasy a 2 roky se nehrálo, tak o síle ostatních týmů vlastně nevíme vůbec nic. My jsme hráli se Švýcarkama, to jsme nehráli, ale myslím si, že z naší skupiny by měly nejsilnější Švýcarky. Měli jsme tu akci v Katovicích, to jsme vyhráli a měli jsme teda nějaký menší kempy, třeba i jednodenní, takže to jsme se takhle připravovali a tady se teďkon sehráváme. V brance se český tým bude spoléhat na dvojici Nováková-Šenková. Jako hlavní tahouni týmu by měly být hráčky se zkušenostmi z reprezentační osmnáctky, které pomohly k vítězství na nedávném Evropském olympijském festivalu mládeže ve Finsku. Tak bylo to super, určitě nová zkušenost. Já jsem byla teda se těma staršíma holkama poprvé, ale určitě nová zkušenost a jsem za to moc ráda. Máme skvělý individuality, holky, které byly teďka na juniorské olympiádě, že ročníky 2006, ať vezmu Adélu Šapovalovou nebo Báru Juřičkovou, měly být tahouni týmu a vlastně jsou pořád v zápřahu, pořád trénují, pořád hráli, měli kempy s osmnáctkou, takže to jsou pro nás stěžejní hráči, plus oba dva golmani, kteří mají výbornou formu. Do Maďarska se český tým přesune v úterý, o den později začne turnaj proti Francii. Následovat a pak budou zápasy s Norskem a Švýcarskem. První celky postoupí přímo do finále, druhé do zápasu o bronz. Tak myslím si, že jsme super tým, že spolu držíme a že to prostě odmakáme všichni a dáme nějaký góly a vyhrajeme. V předchozích ročnících Evropského poháru český tým dvakrát vybojoval stříbro a jednou bronz. Na zlato se tedy čeká. Tak naše cíle jsou nejvyšší, uspokojí nás finále a nejlépe zlatá medaile.